Svatojánské ohně Tajemný předvečer svatojánský. Léto vkročilo již na své pracoviště. Jsou dlouhé dny a krátké noci. Prosím vás, maminko. Co zase chceš? Utrhuje se matka na bratra Lojska. Bratr mlčí. Bojí se vyslovit svou prozbu. Tož bude to... Matka přísně hledí na bratra. Večer budu svatojanské ohně, to vím. Budeme mít oheň na kamencu. Můžete jít k němu a i naši chlapi se tam půjdou podívat. A já s nimi, to ští netřeba prosíť. Bratr vysvětluje: My s Pepkem bychom se rádi podívali na svatojanský oheň na rozrvaře. Tamoců je vidět hodně ohni kolem dokola v dědinách a i na Radošću a na selských kopcích. Tu na Kamencu vidíme anem náš oheň. Matka měkne. Je to poznat po jejím hlase. No, když vám to dělá radost, můžete tam jít. Ještě je čas. Deprem na zetmivce se zapalují ohněm. A oh, mohla byste nám, maminko, povědět, čemu se dělají ty svatojanské ohně? Žebroní bratr. Mohla, ale to je dlouhé povídání, tož radši nic. Dej jim to pověz, Fanko, přimlouvá se otec. My sami si raději poslechneme. Míní tím sebe a podnájemníky. Matka se přiznává. Já sama dobře nevím, čemu se ty svatojanské ohně dělají. Ale slyšela jsem od jinčích lidí, že prý se na těch ohňách pala čarodenice. A čemu? To temu, aby neškodili lidem a jí polu. A čemu se hážu ty ohnivé metly do luftu? Pořád čemu a čemu, čemu má pezremu? Hmm, to to my nevíme. My chceme vědět o tých metlách. Matka si vzpomíná. Trpělivě čekáme. To máte tak, vysvětluje matka. Slyšela jsem, že čarodenice, když chcou přijít dohromady na trochu tého šprochu. A matka se usmívá. Zjížďají se na to místo na metlách. Čarodenica sedí na metle, ta jak na konju. Prutí metly, kterým se zaměta, mají za sebu a gryf metly drža obuma rukama. Tak čarodenice letě vysoko luftem. Lidé, aby jim jejich špacírky zarazili, dělají svatojanské ohně. Zapalují na nich metly a představují si, že na nich sedí čarodenice. Ty se na ohňu metel popala. Když prutí metly zhoří, mládenci hážu o škrtky metel do ohně. Tam čarodenice zhořá na čisto. Nemůžu už lidem škodit. Posloucháme matčino vyprávění bez dechu. Slyšela si už, Fanko, něco o svatojanské noci? Táže se otec. Ještě ty dožiraj, durdí se matka. Páže jsem slyšela, které děvče by o tom nevědělo. A mohla by si nám povědět, co si děvčata o tom povídají? To jsou ženské věci. Didi, Fanko, nedělaj drahoty, směje se otec. Dít, si tež radí slyšá o ženských věcech, či ne? Hanuš s kryzelkou se zřejmě baví. Žduchají do sebe lokty. Matka to vidí tak se mi zdá, chlapi, že vám není rady. A nebude jim ani pomoci, dokud jim to neřekneš. Na to otec. Abyste už dali pokuj, řeknu vám to. Ono se povídá. Mezi náma děvčatá má škádlý otec. Nehlupni, Adolfe, jinak vám nepovím nic. A jdem povídaj, povídaj. Chlácholí otec svou vzteklou fanku. Ví, že vzplane a zhasne. Povídá se, že ve svatojánské noci, když měsíc cufa, se dějí rosto věci. Natahujeme uši. Nyní něco nového uslyšíme. Matka pokračuje. V lesách Můžu lidé vidět o půlnoci tancovat víle na pasekách a i trpají zlíky, jak špacirují mezi nimi. To je pro dětská, soudí otec. My čekáme na ženské věci, či snad nevíš nic? Kaťat by nevěděla, vím. Nehleďte na mne, chlapi, jak mřím hladi. Až byste mne měli zjesť, to už vám radši povím všecko. Ve svatojánské noci si děvčata víjú věnečky svatojánské. A chlapi, bystří pozornost. Ale žaden nesmí vidět takové děvče, když na ten svůj věneček trhá devatero kvítí. Devatero, divíme se s bratrem. Do toho nestrkajte, synci, to není pro vás, ale že na tým není nic zlého, řeknu vám to. To můžou být jakékoliv kvítka, Edem každé inší sorty. Rozumíte? Rozumíme. Tož dále. Děvče jde kvítka tráť tam, kde ju žáden vidět nemůže. Kdyby ju někdo potkal, alebo na luce viděl, tož ty čary neplaťa. Doma si tě v čestých kvítkův uvije věneček. Potem si ho dá pod hlavu, aby vesnu uviděla svojího galana, co si ju vezme. To je všecko. Ty, Fanko, ty si to tež tak dělala? Napaluje otec matku. Bajže dělala. Viděla jsem tě vesnu snu a i s tvojím ševcovským verpankem. Tož jsem se nemohla míliť ocekuje matka. Víte co, chlapí? Navrhuje podnájemníkům. Mohli byste se prošpacirovat. A ty, starý, bys mohl naščipat dřeva. Všeci můžete při přemýšlať přemýšlet o svatojanské noci. Na rozervaru nad příborem je živo. Sta a sta lidí, velcí i malí. U cesty k Prchalovu stojí vysoká hranice roští a dříví. Selští synkové je navozili z lesa. To bude oheň! Metlař Durak má dobré žně. Přivezl na tragaču na rozervar několik svazků metel, až hekal pod těžkým řemenem. Duračka kráčela před tragačem a pomáhala jej táhnout do kopečka provazem. Oba stírají z čel velké kapky potu. Nyní stojí Durak před svým kšeftem a zubí se na své kunčafty. Dva grycary, jedna metla. Dnes vydělá dva rinské. To zase bude v putice. Hoduj dušo, pekla není. Metly jdou dobře na odbyt. Za chvíli jsou rozprodány. U rozervaru to vyhlíží jako před metlovým valčíkem. Kde jaký mládenec drží v ruce metlu? Některý i dvě. Všichni čekají. Zatím, než se setmí, mládenci škádlí své milé. Děvčata se ščiří. Francek si dobírá Pepíka trnku. Táže se okolo stojících. A víte, co je to šampion? Lojzek břežný háda. Mm, to je přece i co roste na podzim na pastviskách. Leda, že by tvoja huba. Šampion je něco inčího. Tož co? Tu ho vidíte, ukazuje na trnku. Všichni hledí na Pepíka. Nevidí na něm nic zvláštního. Co je to šampion, když to není ta bílá huba? Táže se jeden mladík. Francek se trochu nafoukne a povídá. Šampion je ten, kdo porazí všecky. Co se s ním peru? Směje se někdo. To ne, to musí být první třeba v utíkání. vysvětluje Francek. Tož to je potom kvašňák, ten utíká vždycky před svoju starou. vrtá někdo. Smích otřásá okolím, jen kvasňák zatíná pěstě. Doste ho, bo se ještě porvete. Napomíná Francek. Včil všetci posluchajte. Zvyšuje hlas. Já vám prozradím, čemu Pepe Trnka je šampion. On je šampion v házení pískem. Narážel na jeho řečnický talent, který všude uplatňoval. Snad jste chtěl říci v házení diskem. Opravuje Franska nějaký inteligent. Tisk nebo písk to je přece jedno, směje se mu Francek. Jiný by se urazil, ale pepe trnka rozumí žertu. Čas ubíhá, nad hlavami přítomných se objevují hvězdy. Jen na západě bokem nového jíčína zmírá ještě slabá záře. Tam, tam, na radošču už hoří, volá někdo kde kdo hledí k horám. Opravdu, nejen na Radhošti, ale i na kopcích pod horami se náhle rozlétly světlušky svatojánských ohňů. Nádherná podívaná. Hle, i na sleských kopcích rejdí světlušky. Jeden mládnet škrtá sirku o podrážku boty, zapaluje svou metlu a přistupuje k hranici. Ozývá se prasko hořícího suchého chrastí. V okamžiku jazyky plamenů vystupují do výše několika metrů. Prudký žár odhání skotačící děti od ohně. Všichni mlčí. Kolik to krásy má v sobě takový svatojánský oheň. Ten náš, i tam ty světlušky vdály. Plameny rychle opadávají, Mládenci je znovu živí zásobou dřeva a chrastí. A když oheň dohořívá, začíná házení metel. Mládenci je házejí vysoko vzhůru do vzduchu. Moja čarodenice vyletěla nejvyšej, Hluví se Jan. Ale neřekni to tej svoji čarodenici, bo tě pořádně zliniruje. Šťourá je jiný mládenec. Tebe ani čarodenica nechce, odráží útok napadený. Smích, dlouhotrvající smích. Všechny metly již dohořely. Nastává skákání přes dohořívající svatojánský oheň. Skoky se daří. Sem tam si někdo skok špatně vypočítá a žuch do ohně. Vlastně do popela. Sta a sta jisker nepodařený skok doprovází. A co ty, Mařeno, bojíš se skákat přes oheň? Pokouší Toník Mařenu. Děvče se nechce nechat zahanbit. Co by se bála? Praví srdnatě. Podívej se. Milá Mařena trckem letí k ohni a hub. Nějak špatně si to vypočítala. Doskakuje tam, kde ještě plápolá malilinký ohníček. Okamžik a již na ní hoří lehké letní šaty. Zděšení. Mařenin Galan je ducha přítomný. Skok a Mařena leží na zemi. Toník svou čepicí dusí poslední jiskru na šatě postižené. Nic na plat. Mařena fňuká bolestí. Nohy a zadní část těla má sám pliskyř. Sám Bobolec. Honem sník doktorovi. Jdeme s bratrem domů někde nad místkem rudne obloha. Za chvíli výjde měsíc. Představujeme si, o půlnoci bude měsíc svítit výlám na lesních paloucích, aby dobře viděli na své tanečky. Jejich tancům budou přihlížet šklebící se trpajzlici v barevných přiléhavých oblecích se špičatými čepicemi na hlavách. Nosy tupé, smáčknuté, bílé, dlouhé vousy, oči vypoulené. Baby kořenářky budou kopat zázračné byliny. A čarodenice čarodějné koření. Je teplá svatojánská noc. Nad zahradami poletují svatojánské mušky. Jejich lucerničky září na zelenaným světlem. Pohád. Kouzlo noci svatojánské táhne tichým večerem.